Ahoj lidi, tady Charlie, já vás vítám u této hry Last of Us, kterou doufám odehrajeme co nejdřív, protože máme konec března a v květnu by měla být dvojka, Part 2. A já se na ní těším, protože tahle hra je skvělá a doufám, že i vám se bude líbit. A společně navážeme na díl druhý a že se nám všechno povede. A doufám, že i vy, stejně jako já, se budete dobře bavit. Takže jdeme na to. Obtížnost dáme normální a pustíme se do toho. Tommy, listen to me. He is the contractor. He's the contractor, okay? I can't lose this job. I understand. Let's talk about this in the morning, okay? We'll talk about it in the morning. All right, good night. Hey. Scoot. Fun day at work, huh? What are you still doing up? It's late. Oh, crud, what time is it? It's way past your bedtime. But it's still today. Honey, please not right now. I do not have the energy for this. Here. What's this? Your birthday? You kept complaining about your broken watch. So I figured, you know. You like it? Honey, this is... It's what? Nice, but I think it's stuck. It's not... What? No. Oh, ha ha. Where did you get the money for this? Drugs. I sell hardcore drugs. Oh, good. You started helping out with the mortgage then. Yeah, you wish. I need to get your daddy on the phone. Uncle Tommy, what time is it? I need to talk to your dad now. There's something... Uncle Tommy? Hello? What was that all about? Dostáváme se do příběhu, kde v tuto chvíli hrajeme za dceru. A máme za úkol... Tady najít tatínka. Phone's dead. Telefon je hluchý. Něco se stalo. Co se stalo, se dozvíme za chvíli. Já chci jenom říct, že se vynasnažím projít tuto hru i tak, jak nejlíp umím. Milý táto, něco ti řeknu. Pořád tu nejsi, nesnášíš hudbu, kterou mám ráda, pohrdáš filmy, které se mi líbí a přitom pořád dokážeš být každý rok nejlepší táta. Jak to děláš? Krásné narozeniny, třetinku. Miluju tě, Sára. Samozřejmě každý si to může přečíst podle sebe, ale jak jsem říkal, vynasnažím se tuto hru hrát tak, jak nejlíp umím, jak dovedu. To znamená, že prostě... neprojdu asi všechno, co bych projít normálně měl. Vynasnažím se to prostě hrát co nejlépe. Samozřejmě, když tady budou nějaké chyby, hold, to se stává.
Tak, co tady máme? V oblastní nemocnice pod návalem pacientů záhadná infekce způsobila 300% nárůst FD a rozšiřuje seznam kontaminovaných plodin. Předpokládají se hromadné protesty policie, šílená žena zabila manžela. Tři další. No, jelikož máme konec března a myslím si, že tato hra je, si myslím, ta nejaktuálnější, která se asi v tuto chvíli dá hrát. No, uvidíme, jak nám to půjde. Where the heck are you? We've received reports that victims afflicted with the infection show signs of increased aggression and move everybody out of here now. There's a gas leak. Hey, there seems to be some commotion coming from get the hell out of here. What was that? Co to bylo? Jejda. Jejda. To bylo blízko. To bylo blízko. Sakra, kde je ten táta? Třebuju najít tátu. Tati. Zkusíme se podívat dolů. What is going on? There's his phone. Tátův telefon? No, na nechal doma. 8 missed calls. Where the hell are you? Call me on my way. Strejda to mi upsal. No. To je pecka. Co máme na lednici? Přijdu domů až pozdě v noci, tak si klidně obnem nějaké jídlo. Uvidíme se ráno, táta. Where is he? Otázka je jako jestli se rána. Asi dožijem. Hejda, pes nám stichnul. Něco kolem proběhlo. Zdá se. Táta. There you are. Sarah, are you okay? Yeah. Does anyone come in here? No, who would come in here? Don't go near the doors, just stand back there. Dad, you're kind of freaking me out. What's going on? It's the Coopers. Something ain't right with them. I think they're sick. What kind of sick? Jimmy? Dad? Honey, come here, come here. Jimmy. Jimmy, just stay back! Jimmy, I am warning you. Oh my God. Don't! You shot him. Sarah. Something this morning. Listen to me. There is something bad going on. And we have got to get out of here. Do you understand me? Yeah. Tommy, come on. Come on. Okay. Where the hell have you been? Do you have any idea what's going on out there? I got some notion. Holy shit. You got blood all over you. It ain't mine. Let's just get out of here. This ain't half the people in the city lost their minds. Can we just please go? Some sort of parasite or something. You gonna tell me what happened? Later. Hey, Sarah. How you holding up, honey? No, na to, že jsem malá holka, tak asi to docela zvládám. Thanks. No cell phone. No radio. Yeah, we're doing great. A minute ago, newsman wouldn't shut up. They say where to go? They said, Army's put up roadblocks on the highway. No getting into Travis County. We need to get the hell out. Take 71. 71, I swear, man. Did they say how many are dead? Probably a lot. They found this one family all mangled inside their Tommy. House. Tommy. Right. I'm sorry. Jesus Christ, how did this happen? They got no clue. But we ain't the only town.
First they were saying it's just the south. Now they're going on about the east coast, the west coast. Holy hell. That's Lewis's farm. I hope that sumbitch made it out. I'm sure he did. Are we sick? No, of course not. How do you know? They said it's just people in the city. We're good. Didn't Jimmy work in the city? That's right, he did. We're fine, trust me. All right. Let's see what they need. Who do you think you're doing? Keep driving. I got a kid, Joel. So do we. But we have room. Hey! Keep hey, driving, stop! Tommy. Stop! You've seen what I've seen. Someone else will come along. You should have helped him. Oh, this is bad. Everyone and their mother had the same damn idea. We could just backtrack and... Hey, what the fuck, man? Let's go! Shit. Thomas arrived. Tommy! Tommy! Holy shit! What the fuck just happened? What the fuck just happened? Did you see that? Yes, I saw it. God damn. Turn here. No. Come on, people, move. What are they running from? Get us out of here. I'm trying. Oh, no. We can't stop here, Tommy. I can't fucking drive through them, Joel! Back up then! They're behind me, too! There! Hold on! Go! Look out! Daddy? Hey! Get back. I'm here, baby. I'm here. Come, give me your hand. What is it? My leg hurts. How bad? Pretty bad. You're gonna need to run. God. Keep us safe. Come on, baby. Now hold on tight. Okay. Oh, shit. Daddy, I'm scared. Oh, no. Oh my God. Keep running! Those people are on fire. Don't look, Sarah. We're gonna get out of this. I promise. Get back! There's too many of them! This way! Through the alley! Go! He's dead! Jesus. God damn it! We're almost there. We're almost there, baby. No! They're getting through the fence! Keep going! Find your way out of here! No! Come on! No! Joel! Move it! Get to the highway! What? Go! You got Sarah! I can outrun him! Uncle Tommy? I will meet you there! Hurry! Daddy, we can't leave him! He's gonna be fine. We're almost there.
It's my daughter. I think her leg is broken. Stop right there! Okay. We're not sick. Got a couple of civilians in the outer perimeter. Please advise. Daddy, what about Uncle Tommy? We're gonna get you to safety and go back for him, okay? Sir, there's a little girl. But... Yes, sir. Somebody, we've just been through hell. Okay, we just need... Dobře, hezký headshot. No. Sarah. Move your hands, babe. I know, baby, I know. Listen to me, I know this hurts, babe. You're gonna be okay, baby, stay with me. I'm gonna pick you up. I know, baby, I know it hurts. Come on, baby, please. I know, baby, I know. Sarah. Baby. Don't do this to me, babe. Don't do this to me, babe. Come on. No. No. No, don't, no. Please. Look. The number of confirmed deaths has passed 200. The governor has called a state of emergency. There are hundreds and hundreds of bodies lining the streets. Panic spread worldwide after a leaked report from the World Health Organization showed that the latest vaccination tests have failed. With the bureaucrats out of power, we can finally take the necessary steps. Los Angeles is now the latest city to be placed under martial law. All residents are required to report to their designated quarantine. Riots have continued for a third consecutive day, and winter rations are at an all-time low. A group calling themselves the Fireflies have claimed responsibility for both attacks. Their public charter calls for the return of all branches of government. Demonstrations broke out following the execution of six more alleged Fireflies. You can still rise with us. Remember, when you're lost in the darkness, look for the light. Believe in the Fireflies. I'm coming. How was your morning? Want one? No, I don't want one. Well, I have some interesting news for you. Where were you, Tess? West End District. Hey, we had a drop to make. We had a drop to make. Well, you wanted to be left alone, remember? So I'll take one guess. The whole deal went south and the client made off with our pills. Is that about right? Deal went off without a hitch. Enough ration cards to last us a couple of months, easy. You want to explain this? I was on my way back here and I got jumped by these two assholes, all right? And yeah, they got a few good hits in, but... Look, I managed. Give me that. Are these assholes still with us? That's funny. At least find out who they were. Yeah, look, they were a couple of nobodies. They don't matter. What matters is that Robert fucking sent them. Our Robert. He knows that we're after him. He figures he's gonna get us first. Son of a bitch, he's smart. He's not smart enough. I know where he's hiding. Like hell you do. Old warehouse in Area 5. Can't say for how long, though. Well, I'm ready now, yeah? Oh, I can do now.
Checkpoint's still open. Only got a few hours left until curfew. Well, we better hurry up then. Wait, are you serious? Posouváme se o neskutečných 20 let dopředu. To je neskutečně dlouhá doba na to, abychom, aby se ten svět změnil, aby se armáda vůči lidem nějakým způsobem vzepřela, aby byly zakázané tyhle věci a tamty věci a všechno prostě bylo úplně na ruby. Nehledě vůči té nákaze, která se za těch 20 let určitě rozšířila do neskutečně velkého množství nakažených lidí a do různé podoby. A samozřejmě veškerá města tak jsou v totálně jiném stavu, než kdy byli předtím. Tak, my tady půjdeme stez. Pravděpodobně navštívit Roberta, která pokud nás tam pustí. Uvidíme. Jak tady projdeme skrze kontrolu. Skrze stanoviště, který hlídá armáda. Visiting a friend. All right, move on through. Thanks. Get out of here, go! Close it up! Firefly! Fucking shoot him! No. Come on, get out of here. Dobrý, no. Tak, jo, já vím. Tak, nejdeme, no, za kámošem. Fuuu, to nám to tam hezky bouchlo. So much for the easy route. Patch yourself up, all right? Tak samozřejmě tady na začátku máme menší pokyny nebo jako taky menší tutoriál, který nás doprovází základním ovládáním této hry. Takže s pomocí zdravotní soupravy si obvažte zranění. Použití zdravotní soupravy vyžaduje čas. Ujistěte se proto, že jste v bezpečí. Pomocí šipky nahoru uchopte zdravotní soupravu, podržením R2 ji poté použijte. Takže pomocí šipky nahoru aktivujeme lékárničku. Pomocí R2 se obvážeme. Tak. Já se vynasnažím do tady těch scének, nebo do té chvíle, kdy oni mluví, tak já se vynasnažím být potichu, aby vy jste z toho měli co nejvíc. Takže se nedivte potom, že pravděpodobně budu asi často ticho, ale je to jenom kvůli tomu textu, aby ten děj nebyl tak snadno a často přerušovaný. Marlene looking for Robert? What do you make of that? I don't like it. We better find him before the Fireflies do. Samozřejmě v této hře jsou
Světlonoši něco jako, já nevím, když to přirovnám asi dost blbě k nějakým aktivistům v dnešní době, že se snaží prosadit nějaký asi zdravý způsob života. Co se sjednocení lidí týče, těch zdravých samozřejmě. Takže... Nic nevidím. Už vidím. Asi tak nějak bych pojmenoval, nazval Světlonoše. Setkávat se s nima pravděpodobně asi úplně nebudem, jenom o nich vždy bude nějaká zmínka. Ale to samozřejmě uvidíme v průběhu hry. Nechci zbytečně nic vyzrazovat. A vynasnažíme se si tu hru užít tak, jak nám to prostě situace naservíruje. Tak. Zbraň samozřejmě nesmí chybět. Výbava jako plynová maska, baterka, batoh, ve kterém se budeme ukládat veškeré věci. Pokud nemíříte stiskem R2, nabijete zbraň, což je dobrý, takže by bylo dobrý si ji nabít. Máme 4 náboje. No, není toho moc. Ale myslím si, že pro začátek to bude stačit. Yes, ma'am. Tak a teď já pěkně prosím. Come on. Hela, hop. Lezu. Yes, dobrý. Tak, ještě jednou, ne, dobrý, tak tohle už asi snad bude zažil. A jí to jenom podržím, jasně. Ona podrží východ mě, výborně. A jsme venku. Be careful. What am I not? Is that a trick question? Tak, samozřejmě já jsem takový ten typ hráče, který rád prozkoumává a hledá. Třeba po místnostech okolo. Takže když tu a tam budu takhle courat okolo, nedívte se tomu, to prostě ve mně. Takhle já ty hry hraju, jsem zvědavej. Hlavně prostě člověk nikdy neví. Může najít někde něco, co se mu může třeba hodit. Když nám to lokace dovolí, tak samozřejmě určitá místa prozkoumáme. Nebude-li nás tlačit čas, tak se porozhlídneme po místnostech okolo. Tak, žebřík musíme najít, žebřík, ten se nám válí tady. Tak se bereme žebřík. Got it. Great, bring it over. Mám ho, super, jak ho donesem, vylezeme tady do díry. Žebříkem se teda utíkat nedá, by se utíkalo blbě. Tak, tady ho popřu. A chyba lávky. Sam bylem položil, třebu co, takhle. Yes, umístíme předmět. Ladies first. Lady, you must be thinking of someone else. A samozřejmě překážku this way překonáme jako každou jinou. Tak, já nám tady rychle nakouknu, jestli se nám tady něco neschovává, očividně nikdy nic. Tak, ještě mrknu tady. A hele, výborně. Tady máme něco ve skřínce. Šuplíku, ne, šuplík je prázdný. Co druhý šuplík. A výborně, tady máme.
Chyba lávky. Díly. Máme tady díly, kterými lze modernizovat zbraně. A to se hodí. Támhle koukám, nám ještě něco svítí. Tady máme. Klepnutí na R3, zapnete či vypnete baterku. Jasně. A tady máme přívěšek. Přívěšek světlonošů, který si zobrazíme. A přečteme, ale to je jenom přívěšek, který nosí ozbrojenci světlonošů, což nevím, jestli nám k ničemu bude. Každopádně máme tady přívěšek Davida Michala, který měl číslo 102. Tak. Ono se to prozkoumávání takhle občas vyplatí. Ať už třeba kvůli těm náhradním dílům, a nebo třeba můžeme jít i náboje. Což nevím, jestli bude ta nejpravděpodobnější situace s těmi náboji, ale tak uvidíme. Tak, máme tady spory, to znamená, že si musíme nasadit masku, protože co se sporů týče, tak jsou nakažliví, nakazit se samozřejmě nechceme a imunní taky nejsme, takže jediný způsob, jak spory projít, je nasadit si masku. Tak jasně, jasně, stiskem přepínáte krčení, tak si skrčíme. Prolezem to tady. A tady máme viníka. Jasný, tak můžeme se narovnat. Odstraníme prtno. Hejda. Jo, jo, jsem v pohodě, jsem v pohodě. Zatáhneme se. Ještě pojď. Vždycky pomalu. Týpeček. Praskla mi maska. Nenech mě proměnit. To je těžká volba. Tak jako... Asi nám nic jiného nezbyde. Takhle na začátku. Sorry kámo, ale... Nejde to jinak. Každopádně, dík za náboje. Já si vezmu. Nabiju. Ať nemusím přebíjet... v nouzi. Tak a my se tady dále porozhledneme. Jsme, koukám v nějaké kanceláři. Nějaký šuplíky by tady mohly být, ne? Plný, já nevím, třeba jídla nebo nějakýho matroše. Co, uvidíme. Nikde nic, každopádně těch sporů je tady hromada. A jde. Joel nastraží uši s přidržením R1. OK. R1. Jasně. A tím vidím přes zeď, co se zhruba děje. Připašte se k nakaženému uchu, to je jasně. Tak já asi zasnu baterku, ne radši. Pomaličku uchopit a škrtit. Yes. Hezky v klidu, kámo. V klidu. Pohoda. Tak je hodnej. Zažmíme nějaký matroš, asi ne. Zacouváme. Poslechneme si, kde jsou. Žádný zvuky. Neslyším. Tady nám to spadlo. Ajajaj, takže budeme muset to obejít. Připlazíme se. Tady ke zdi. Ale nejsou daleko, nejsou daleko. Ajej. Zautočíme, rozmlátíme ho. Yes, pojď, ještě pojď. Nedáme se.
Pojď, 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 pojď. Yes. Tak, ještě pojď. A je to. Schovat. Poslechnout. Tak, to byl poslední. Dobrý, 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 dobrý. OK, super. Let's head back into the city. No. Potýkat se budeme s pěknýma potvorama. Doufám, že jich po cestě nepotkáme moc. Ale já bych se rád vrátil, on to asi nepůjde, že jo? Ne, to pravý pro mě nepůjde. Tam se nám prostě zapadla... zapadla prostě tady tohleto. Zpátky se nedostaneme. Takže tam, co byla místnost, nebo co to tam bylo, tak to už neprohledám. Škoda. Škoda, jdeme dál teda. Proběhneme to tady. Jestli byl poslední, tak budeme muset pravděpodobně po schodech nahoru, ale tady máme co? Nějakou tyčinku, já jsem plnej, tyčinek očividně máme dost. Tak ještě rychle jenom doběhnu vedle. Tady jsou schody a ty schody vedou do patra. Výborně, a tady už máme, teda už nemáme spory. Každopádně, tady máme několik cest ven. A já zkusím ty dveře. Tak, ty nám vedou do vedlejší místnosti akorát. OK, a tady máme, yes, tak ještě jsme sem šli, máme tady nějaký dopis. Vzkaz bratrovi. Tak si ho přečtem. Samozřejmě číst to úplně nebudu, to si každý stopněte a vždycky si to přečtěte sami. Já to jenom vždycky takhle po chvíli posunu. A budeme pokračovat. Tak. Joel nám k tomu jistě něco poví. OK. Tak jdeme dál. Jdeme dál. Dole, očividně nic. Tady si skočíme. Tak to bylo z výšky trošku. Ale dobrý. Yes, trocha čerstvého vzduchu. Neuškodí. Why don't you ask Bill to get you some of them air fresheners? Hey, if they weren't expired, that'd be a good idea. Through here. Cover the entrance. I got it. Zadělány vchod. Musíme se dostat nahoru. OK, jasně, překážky už zvládat, překonat umíme. Jep, prkne dole. Jaj, dobrý. Takže se vrátíme dolů. No jasně. Co mi víceméně jako zbývá, no. Než dojít pro prkno. Tak. Here, pass it to me. Jo. Tady jí to podáme. Tak, hezky, opřeme. A ona to vytáhne, je trošku těžký. A já se vrátím. Nikudy, kudy to půjde. Kudy to půjde, tady máme díru. Tak. Tady to půjde. Jasný. Tak, vylezeme. Výborně. Tady Tess ho zatím položí. To je dobrý. To jo. Co je? Co je? Jdeme. Co je, chlape? Se bojíš? Neříkej mi, že... Jsem se zasek. Na souvačku. Ne, dobrý, tak.
Menší chybička nějakýho Matrixu, ok, dobrý. Jdeme dál, tady máme. Tamhle koukám něco máme. To je další tyčinka, ale to já nepotřebuju, že jo, já jsem plný. Jasný, ok. Tyčinek máme dost. Make sure there ain't any soldiers around. It's clear. Come on. Něco tady se třpichilo, ale to bude asi jenom klika. Jo. Jakmile máme takhle zavřený dveře, tak tam se prostě nedostanem. Máme prostě smůlu. Tak, poběžíme dál. Atmosféra je to fakt hustá teda, jako je to mazec. Vlastně zavřeme povrá. Tak, co tady, jest nějaký šuplík nebo něco, lednička, nic. Nikde nic, ok, automatik rozbitý, fajn. Munici, jasně, že si vezmu munici. 4 náboje se vždycky hodí. Každopádně si dobiju zásobník. Koukám, že venku je nějaký pípek. Což bude, jo. Ten bude náš. No soldiers, none of Robert's men, yeah? You know he's expecting us. Well, that'll make it more interesting. Good to go. Come on. Můžeme jít. Jdeme na to. Hey, Tess, hey, Tess. Hey, pretty lady, how you doing today? I heard you not got right some now, Terrence. Guy. No, it's good looking. Not I got the car. Now, you hear me? Okay. You can do that. You get all huffy puffy about it. You touch it, you buy it. Tess, it's been a while. You don't visit us anymore. Where do you think you're going? Malik, sit back down. Oh, sorry, Tess. Didn't realize you two were together. Go ahead. Who's that? An old headache. Don't ask. What do you want? Vypadá jak ten týpek z toho, ne? Z Furios. Ze šestky. Ten jeden z těch bráchů, těch zlejch. Jo, hele, další dopis. Oznámení, pracovní oznámení, ok. Fuck this. Tak si to přečtem. Systém civilní služby. Pro, srát na to, ok. Dobrý. To by bylo. Kdo chce, samozřejmě si přečte, stopne. Tak tady máme Wanted. Plakát hledá se. Aha. Hledá se žena. Pro spolupráci se světlonoši. OK. Světlonoši tady zdá se představují to zlý, i když to myslí dobře. I'm looking for Robert. He come through here? Half hour ago. He went back to the wharf. He's there now. A my samozřejmě hledáme Roberta, mé ženu. Takže zajdeme do přístavu.
A uvidíme. Co najdem? A je to tady. Let us through. You guys need to turn around and head back if you know what's good for you. Our beef isn't with you. We just want Robert. You don't want to do this. Turn the fuck around and leave now. I'm not going anywhere without Robert. Bitch, I will bash your skull unless you turn around and get your dumb ass out of here. Fuck this. Take cover! Shit. Ready? Tak, to bylo. I'll cover you. Get the angle on them. To bylo dobrý řešení. Au. Skočit, skočit, skočit. Tak. A my budeme střílet. Yes. Pěkný. Já vím, že se nabíjí. A teď tam, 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 tam. Yes. No jo. To byla dobrá práce. A podobně. Yes. Co nějaký náboje, chlapi? Nemáte nic u sebe, ale očividně ne. To je škoda. Náboje by se hodily. Co tohle ty? Wanted, wanted, wanted. Jo, to je furt ta jedna ženská, ok. A nějaký týpci tady. A že jich tady je, ale... Believe in the fireflies. Věříme ve světlo naše. Aha, remember who we were. Pamatuj si, kde jsme? Byli? Jo, já musím celá nahoru, že jo, jasně. Bezva. Tak jdem na to. Hopsa hejsa. A co, otevřeš mi bránu, děvče? Ne, já musím taky, jo. Ale no tak. Bránu by jistě otevřela mrška jedna. Ne, já půjdu po svých. Musím nahoru vylíst. Ne s tou bránou. No, otevřu kliku, ne, čů, z pohoda. Sakra. Jo, běžím. Warning. Okay. Běžím. More of Robert's guys. How do you know they're coming? Two of our guys died trying to take Tess out. I guarantee that she and Joel are on their way here right now to get Robert. Jesus. We shouldn't have taken this job. Not our call. Let's spread out and make sure no one's creeping around in here. Jasný. Skrývání, vždycky na ticháčka. Yep. Move up. Běžím. Tak. Slyším, ale nevidím. Okay. Hele. Tak. Už máme sušenku, kterou si můžeme vzít. Což je dobrý. A to je hezký. Aha, tak to tady půjde. Takhle. Ale neslyším. Vidím. Tak já to budu muset být. Myslím, tam mám udělat na ticháčka. Nejdřív. Tady toho. Doufám, že ona vezme toho druhýho. Yes. Dobrá spolupráce, děvče. Tak, pěkně. Jo, já vím, ale tady jsem viděl plechovku, yes. Výborně. Je takhle, to můžu používat jenom
Jenom když mám toho málo, jako normálně, je třeba klíč, ok. Podíváme se po klíči. Máme další. A je tady sám. No já to vezmu nejdřív za bedny, kdyby náhodou se otočil. Což vypadá, že bude dobrý. Takže uchopíme, uškodíme. No, nebo prostě taky ne. Každopádně máme klíč, který jsme chtěli. Od skladiště. Takže to tady prohledáme. Tady asi ne. Co? Ale tady vedle to prohledáme. Protože tady prostě už jako asi není úplně co zkoumat. Takže se vrhneme do skladu rovnou. Aha, a jestli máme málo munice, což 7 nábojů, já si myslím málo. Tak po nich co, můžeme tady něco hodit? OK. Takhle to míří už. OK. Pojď. Ticho. Hezky v klidu, chlape. Tak. To by šlo. To by takhle šlo. OK, budu potichu. Tady nikde nic asi, možná jsem i zahodil tu lev, jo? OK, nedá se svítit. Pípka máme dole. A určitě budou ještě nahoře. Ale tady má se nikde jít nedá, takže budu muset jít ven. Případně musím nahoru, ale koukám. Tady máme live. Takže můžeme udělat i rozruch. Což je dobrý. Nejdřív to tady pěkně prozkoumá, tamhle pípek. Dolu můžu poslouchat? Neposlouchám, dva jsou nahoře. Pípek je tady. Ne, myslím, že nevidí, ale asi ne. Je, pojď. Je, hezky v klidu, hezky tíčko. Týpci se nahoře pohybujou. Jasně, tu life má pod sebe. Tam je jeden nahoře. Chce zkusit jít po schodech? Já doufám, že se neprozradím. Tady je jeden. Yes. Vždycky v klidu. A je to v čudu. Běžím. Dobrý. Běžím. Au. Ty prvý, ty svině. On čel za mnou. Dělej. Tak, dostane do plamy. Yes. A jdeš k zemi.
No, ty jsi jen. To jsem se nevyhnul. Ale dostane znova. Jo. Super, 5 nábojů, dobrý. Jasně, medkit máme a Erda použijem. Dobrý. A tak asi dole našli nějaký ty lidi, co jsme tam lehce jakože poslali ke spánku. Každopádně zabránit se tomu už nedalo. Máme tady kudlu. Kudla lze používat jen při utajení. Zabíjení nepřátel je s ní rychlejší a těžší než při škrcení. Připlište se k nepříteli zezadu, uchopte jej stiskem a dalším stiskem použijte kudlu. Kudly mají omezený počet použití. Jakmile dojde k jejich opotřebení, zlomí se. Jejich odolnost lze vylepšit nalezením výcvikových manuálů. Yes, kudla se určitě hodí a určitě se hodit bude a já budu muset jít pravděpodobně dolů. Asi, každopádně tady to ještě prozkoumám, yes, lékárnička, lahev do zásoby, já nevím jestli jednu mám u sebe, tam už jsme šli, ok, takže jdeme dolů a budeme pokračovat dál do přístaviště, přesně tak tady. Tak ukaž. Tak, tlačím. Yes, a jsme v přístavu. Tak, došli jsme do přístavu, našli jsme Roberta, hajzla zlýho, ošklivýho. Pro tuto chvíli si to tady ukončíme, pokračovat budeme zase příště. Já to tady rozdělím a v dalším díle navážeme na tuhletu scénu, na tuhletu situaci, jak ho najdeme. Takže pokud se vám do této chvíle video líbilo, ohodnoťte ho palcem nahoru, zanechte dole nějaký příjemný komentář, nebo co se vám třeba líbilo, nelíbilo. Veškeré důležité odkazy najdete dole v popisku pod videem a do dalšího videa se určitě máte na co těšit. Do té doby se mějte krásně. Ahoj.